film od fídermistra světa Déme Gábora. Vyhledávací lov kaprů na metod feeder na divokých vodách. Film na feedermetod.cz. Náčiní jsem připravil, krmivo jsem zamíchal ještě na břehu. Už stačí jen napíchnout návnadu a nahodit. Zatím naplním druhé krmítko. Jaké jsou tvé zkušenosti, nakolik dokážou zvuky hluky ze člunu odplašit ryby? Já si myslím, že při nahazování do takové vzdálenosti je dokážeme chytit. Já jsem zvykl používat tvé signované pruty Boat Feeder o délce 2,70 m. Kdybych ani nedokázal nahodit mnohem dál, ale na Balatonu to ani nepotřebuji. Samozřejmě já nejsem na tvé úrovni, co se týká lovu kaprů, ale mám zkušenosti s lovem kaprů z člunu. Na začátku rybaření nikdy nedokážu říci, zda je efektivnější kukuřičné nebo rybí krmivo. Na Balatonu jsou obě účinné. Často se však stává, že například s kukuřičným krmivem táhneš jednu menší rybu za druhou. A s rybím krmivem chytíš sice méně ryb, ale ty jsou podstatně větší. Já nahodím toto žluté kukuřičné krmivo. Dokonalé. Možná i trochu hodně. Druhou můžeš hodit klidně i o 15-20 metrů blíže. To koncová montáž je určena pro kapitální rybu. Uvidíme, jestli vůbec přinese nějakou rybu. Protože i zde jsou na dně kameny, raději se postavím a snažím se držet vlasec co nejvýše. Neznám tvůj prut, ale zdá se, že to bude větší ryba. Celé náčiní je dostatečně silné, tak se na ní můžeš spolehnout. Dorazila šoková šňůra. Aha. Když se jednou vypravíme na lov candátu, já bych chtěl zažít něco podobného. Prvním prutem, který dostanu do ruky, po prvním nahození bych chtěl táhnout candáta. Myslel jsem si, že to bude větší ryba, ale ještě neznám tento prut. Nebude tak malá. Bojuje statečně. Pomalu bychom ji mohli vybrat. Ještě jeden pokus. Snad teď. Je ono. Už je náš. Krmítko bylo ve vodě asi čtvrt hodiny. Tak je venku. Krmivo nemělo hodně času na rozpadnutí. Tak ahoj, první kapr z Balatonu. Doufám, že sem pošleš i svého starého. Rádi ho uvítáme. Klíčem úspěchu byla určitě dobrá návnada a technika jejího použití, vždyť záběr přišel neobvykle rychle. Zřejmě i to bylo důležité, ale uvidíme na konci, co přinese nejvíce ryb. Podle mě to ani nenatahujme dále. V krmítku zůstalo dost krmiva, ale naplním ho tak, aby tam bylo ještě více. Nahoď ho co nejrychleji, vždyť šanci na ulovení ryby máme jen tehdy, když je koncová montáž ve vodě. Návnada je dokonalá. Balaton je velmi zajímavý. Na břehu v podstatě ani necítit, že fouká vítr. Když člověk vyjde na otevřenou vodu, uvítá ho takovéto vonění. Na Balatonu je to ale běžné, že? No, zvláštní je spíše, když je voda zcela hladká. Stává se, že má přijít nějaký rybář na hostování a já zruším rybaření. On si myslí, že ho chci oklamat, tak mu musím poslat fotku nebo video ze břehu. Aby viděl, jaké velké vlny jsou na vodě.
I při rychlosti větru 30-40 km za hodinu se může stát, že mezi domy nebo stromy ho vůbec necítit. Tady na otevřené vodě je situace jiná. Tady má vítr a vlny dostatek prostoru a místa ke zrychlení. Při rybaření na Balatonu jsem však zjistil, že když se voda hýbe a vlní, ryby vždy berou. Když je voda klidná, úkol je mnohem těžší. Přesně tak, potom má přesnost nahazování mnohem větší význam. Při hladké vodě se ryby zpravidla pobývají na určitých místech. Pohybují se pomaleji. Samozřejmě tehdy jsou i proudy slabší a na klidné vodě vůbec není jedno. Nyní jsme se sice poměrně přesně zastavili vedle lomu, ale v takových vlnách bychom mohli i náhodně. Když se voda odpoledne uklidní, vyplatí se vyhledat lomy a takové překážky. Nebo různé podvodné objekty, kde se nezdržují jen dravé ryby. Ale mnohdy se tam zastaví i kapři. Určitě to souvisí i s tím, že tyto objekty jsou zpravidla pokryty emlži, které jsou oblíbenou potravou těchto ryb. I nyní přišel záběr ze stejného směru. To je už druhá ryba, že? Teď si představ, že velký kámen končí tam, pak následuje bahno a v bahně je malý kamenný ostrov. Ten je tady vedle nás. Tato pozice je dobrá proto, že máme dvě alternativy. I tento záběr přišel velmi rychle. Je jednoznačné, že když je někde ryba, tak rychle zareaguje na nabídnuté lahůdky. Už i mně chybí sluneční brýle. Bude to podobná ryba jako ta první. Téměř ze stejného místa, jak při prvním záběru. F.U. Gábor, tento kapr je větší. No, ke konci bojoval silněji. Zpočátku se přibližoval pomalu, ale pak zjistil, že to má už kolem 5 kg. Tvar hlavy má jak nějaký beran, ale je to další štíhlý kapr. Paráda. Možná váží i přes 5 kg. Gábore, ryba ti bere prut. Je možné, že 4 pruty jsou hodně, protože zde máme nemalý chaos. Velmi pěkný kapr nad 5 kg z Balatonu. Má menší vadu, ale takto má jeho tlama charakteristický tvar. Možná je i krásnější. Je to zvláštní ryba. Jsem velmi šťastný. Byl to hezký souboj. Rychle ho podeberu, pokud se mi podaří. V tomto labilním člunu mezi vlnami musíme bojovat i se živly. Nevzdává se snadno. Samozřejmě, vždyť to není malá ryba. Není sice tak velká jak tvá, ale konečně i já tahám kapra. Pojď sem pěkně. Brutální. Po krátké době dvě nádherné ryby na podložce. To je Balaton, že? Uvěřitelné. Nestihl jsem ani vybrat háček a ty jsi už měl záběr. Nyní máme všechny montáže vytaženy. Všechny háčky jsou zavěšeny do očka na prutu. V tom máme malou šanci na ulovení ryby. Ale když jsme začali rybačku, Gábore? Před 30 minutami. Za tuto dobu jsme chytili 3 krásné kapry. Mám pocit, že když chci promluvit o tom, proč jsme tady, jaké je apropo tohoto rybaření, tak nesmím nahodit, protože zaručeně přijde další záběr, co by jen stupňovalo chaos. Poměrně výrazná boje. Čím si vlastně zakrmil? Lasturníky. Pod vodou se táhne výčnělek kopce Foniot. Na výčnělku a kolem něj, na tvrdém dně jsou všude mlžky. Miluji Balaton. Velmi rád tady chytám ryby. Natočil jsem tady hodně filmů, ale právě v létě jsme zde neudělali asi ani jeden, přičemž tehdy sem přichází nejvíce lidí. Je pravda, že ne všichni chtějí chytat ryby, ale když se přejedeme na břehu, ať už brzy ráno nebo v podvečerních hodinách, můžeme vidět hodně hodně rybáře. Převážná většina těchto rybářů sice nečeká žádný životní úlovek a ani není příliš spokojena se zdejšími rybářskými možnostmi a velikostí ulovených ryb. Právě jim bych chtěl představit několik alternativ a řešení, se kterými by mohli ulovit i v létě více větších ryb. Není náhoda, že tady sedí se mnou Gábor Nagy, vedoucí rybářské sekce společnosti Balatony Halgasdálko Dási Nonprofit ZRT, se kterým se snažíme najít ty správně odpovědi. A abych řekl spíše, že je to rapsodické rybaření. Z rybářského hlediska Velká Horka neprospívají pobřežní mělké vodě.
Během studené fronty mohou mít občas štěstí i pobřežní rybáři, ale nestává se to často. Druhým problémem je nedostatek míst. Každý ví, že v létě se Balaton používá hlavně ke koupání. Lidé sem přicházejí, aby se koupali, čímž jednak vzniká hluk a jednak se zužuje prostor pro rybáře. Na volných místech, například na molech nebo na takových úsecích, které nejsou vyhrazeny pro koupání, mají rybáři docela dobré šance. Když fouká správný vítr, když se rozvíří voda, zvýší se šance na úspěch. Je však třeba říci, že v typický letní den uděláme lépe. Když kapry hledáme na otevřené vodě, protože je i nyní vidíme vyskakovat. Tady žijí, tady se krmí emoži. Byl to dobrý důvod k tomu, abychom sedli do člunu a začali hledat kapry náhodným nahazováním. Nestrácejme čas. Opět nahodíme a doufáme, že chytíme další krásné kapry. Po intenzivním úvodu ryby přestali brát, tak se přesuneme na jiné místo. Viděli jsme vyskočit pár kaprů trochu dál, asi ve vzdálenosti 3-4 náhozů. I když se zdá, že lov ryb ze člunu je zábavná a úspěšná metoda. Každému bych doporučil, abyste do člunu nastupovali minimálně 2, i když se voda vlní jen na jednom místě. Může se stát cokoliv. No, teď je voda příjemně teplá. Konečně se uvolnilo. Voda je příjemně teplá a kdybychom padli do vody, máme vesty i jiné věci. Nebyl by to velký problém, ale jak se říká, voda je mocná. Třeba k ní přistupovat s vážností. Budu sledovat vodu, kde vyskočí nějaký kapr, dobře? To je důležité. Podle mě jsou tím směrem. Když začne foukat západní vítr, dole to způsobí proudění v opačném směru. Máš nějakou představu o tom, v jakých skupinách se ryby přesouvají? Může být v jednom houfu? V této oblasti jsou to velmi velké skupiny, přesouvá se spolu až několik set kusů. V této oblasti jsou často vidět i skupiny několika set ryb, zatímco venku, nad bahnem, jsou to skupiny 5-6 jedinců. Když chytám ryby na jezeře svého rodného města, občas si najdu čas. Kdyby tam byly takové vlny, už by každý křičel bože, je tu konec světa. Tady jsou tyto vlny malé. Mám rád toto systematické náhodné nahazování. Tato chutná koule určitě vzbudí pozornost ryb. Neskryl jsi návnadu do krmiva? Ale ano. Vložil jsi ji? Zapíchl jsem háček. Viděl jsem volný koncový návazec. Je lepší, když ji dáš hlouběji. Ona se pak sama uvolní. Je zajímavé, že tato technika je úspěšná hlavně tehdy, když je návnada. Vložená a ukrytá v krmivu. Třeba nechat, dokud krmítko dopadne na dno, přičemž návnadu vůbec nevidět. Věř mi, ryba ji odtud uvolní a vybere. Když je návnada vedle krmítka, technika není tak účinná, jak když je návnada ve středu krmiva. Je to drobnost, ale má to význam i na Balatonu. Buď opatrný, je zde mnoho kamenů. Viděl jsem méně ryb, které však byly větší. Ušla. Buď se odhákla, nebo se odtrhla. Otrhl se návazec, přesně i háček. Návazec je tady, ale něco ho prořízlo. Přesně jak jsi řekl. No je tvrdé a plné emlžů. A ty věru dokážou proříznout šňůru. Byla to dobrá ryba. Tady byla pryžová kukuřice. Montáž je opět připravena k náhozu. Měl jsem takový pocit, jak kdyby ryba plavala v nějakých koridorech. Přeskakovala ti šňůra. A nahoru se nepoškodila? Je to splétaná šňůra. Sválně jsem nehodil daleko.
Ať je venku co nejméně šňůry. Tak je méně pravděpodobné, že se poškodí. Přesně tak, jak jsi řekl. Netřeba nahazovat daleko. Když je tam ryba, cítí se být dostatečně v bezpečí. Nebo si zvykla na čvachtání člunu. Tady je další. Dábore, i ti máš záběr, ne? Tam. Přesně tak. Dvojitý záběr. Promiň, že jsem tě upozornil. Byl jsem soustředěný na tvůj prut, držel jsem ti palce, aby ti neušla ryba, jak před chvílí. To je síla. Změna místa a po čtyřech nahozeních 3 ryby. Ta první odtrhla návazec a 2 jsou nyní na háčku. Ach, i tato mi ušla. Překřížila lano. Uje se odvěsila hned, jak se dotkla lana. Ajaj. Zrovna plave k lanu. To je výhoda delšího prutu. Je velmi dobrý. Miluji ten prut, protože je lehký, zabere málo místa, ve člunu se s ním pohodlně vejdu, ale už jsem ztratil více krásných ryb z podobných důvodů. I tento je krásný. To je ono. Tento je už náš. Další dokonalý štíhlý kapr z Balatonu. To pravý mušle žrout. Cítím, že je těžší než průměrná ryba z rybníka. Teď to nebyl dobrý poměr. Ze 3 ryb jsme vytáhli jen jednu. Gábore, i tento je poškozen. Je to těžký terén. Hned ti ho vyměním. Tam jsi měl větší verzi legend pelit wafter sladký ananas. Gábore, vždyť to je hračka. Napichování návnady na hrot je super rychlé. Jak jsi mě učil? OK. Nyní dej trochu krmiva do poničky, jen malinko. Nyní vlož návnadu i s háčkem a opět zatlač. To je ono. Pořádně silně. V Balatonu jsou velmi silné proudy, proto by se nemělo používat příliš jemné krmivo. Dokonalé. Protože ho voda rychle odplaví. Víš co? Dej si tento ručník pod proudy. V důsledku vonění se pruty velmi snadno posunou. Se je pravda, že jsem si právě díky poskakování všiml, že ti ho ryba táhne. Tak to se asi neposunou tak snadno. Není to příliš elegantní řešení, ale dokonale splní účel. Tady je další oběť. Tady je další oběť. Tahle se nic neptala. Podle mě nechoďme nikam, dokud máme záběr. Teď zvedám nahoru, abych rybu odtáhl ode dna. Už by bylo na čase, abych korigoval stav. Vím, že nesoutěžíme, ale kolik? Ty jsi dosud chytil 3 ryby, já zatím ani jednu. Tento prut raději zvednu, abych nepřekážel. Uha, i na druhé udici mám záběr. Ajaj, podržíš ji, Gábore, terou? Vou. Dobře, ok. Podržím, dokud vytáhneš tuto. Ne, raději ji táhni. Pokud je ještě tam. Ano. Tak se odvěsila. Zaseklo se. Konečně jsme na dobrém místě.
Gábore, i na Balatonu je podložka povinnou výbavou? Není povinná, ale vřele doporučená. A tak zatím není povinná. Vítěznou návnadou dnešního dne je zatím sladký ananas. Malý, ale krásně tvarovaný kapr z Balatonu. Tady je záběr. No, ne všechny kapry se narodily 3-kilové. Natisknu pořádně hodně krmiva i do dart krmítka. V proudící vodě třeba nahodit hodně krmiva. Čím více krmiva, tím dříve se tam objeví ryba. Jak jsem už řekl, v krmivu je ukryta návnada. Záběr totiž přijde nejprve tehdy, když je návnada ukryta. Velké množství krmiva natlačíme sice i do žebrovaného krmítka. Pellet feeder complete, ale přece tam máme méně záběrů. Když počítám správně, dosud jsme měli 9 záběrů, z toho jsme proměnili 6 a 3 nám uprchly. Záběrů jsme měli na metod montáž a 3 na montáž s krmítkem metod feeder complete. Neměli jsme však ani jediný záběr na bojlísovou montáž a tak je možné, že při rychlé vyhledávací rybaření od ní budeme muset upustit. Hop. Na tomto prutu máš bojlís, že? Všichni jsme se i zde dočkali záběru. Nyní uvidíme, jestli opravdu vyselektuje větší ryby. Obávám se, že je příliš blízko. Když se teď rozjede, proplouvá pod člunem. Je zajímavé, že pruty s metod nebo fédrovou montáží zůstaly němé. A ozvala se jen montáž z bojlís. Povím ti něco zajímavé. S tímto jsme nahodili nejbližší a podle mě to padlo na hranici bahna a kamene. Ostatní jsme hodili na kámen. Změnil jsem ještě tolik, že jsem napíchl bojlís s příchutí kořeněná červená játra. Tyto bojlís preferují moji kolegové při lovu kapitálních ryb na Balatonu. Tam trčí čerstvě napíchnutá návnada, takže není pochyb, na co zabrala tato ryba. Uvítám ji větším podběrákem. To je ono. To je zatím naše největší ryba, kterou jsme dnes ulovili. Opět to byl obrovský zážitek. Překrásná ryba. Je překvapující, že tak rychle vzala i bojleje. Vzala ji rychleji než jakoukoliv chutnou návnadu. Gábore, dáváš mi pořádně zabrat. Tahám stále krásnější kapry. Samozřejmě s tvým náčiním, takže ti velmi pěkně. Gábore, věř mi, že tvá radost je i moje radost. Mám větší radost z toho, že táhneš tak krásné ryby mojí metodou a na mé návnady, jak kdybych je chytil já. V podstatě je úplně jedno, jestli se ryba chytí na tvůj háček. Je to opravdu dobrá rybačka a den ještě zdaleka nekončí. Zvolili jsme dobré místo, vhodné náčiní, výborné návnady a vhodnou techniku. Samozřejmě už stačí jen chytit ryby, že? Já mám velmi snadný úkol. Jsem dokonale obsloužený. Dokonalé. Miluji každý pohyb, každý moment na Balatonu. Mám však pocit, že přestože chytáme pěkné ryby, je mnohem těžší chytit více ryb na jednom místě, jak když jsem tady byl na podzim 2015. Ryby se přesouvají mnohem rychleji.
Po 2-3 záběrech se vše zastaví a přijde úplné ticho. Musíme jít za nimi, protože v teplé vodě jsou ryby aktivnější a rychlejší. Překonávají větší vzdálenosti. Že tady vysedáváme celkem zbytečně. Je možné, že by se k nám opět přiblížili, ale bude rychlejší, pokud je pohledáme my. Pojďme tedy dál. Gábore, ukážu ti, jak se připravuje balíček, na který si před chvílí chytil kapra. Stačí 2 boilies, není třeba více. Ty to přepůlím. Potom je navleču na PVA stuhu. Tomu potřebujeme silnější a větší jehlu na boilies, na kterou se vejde i více návnat. Nyní následuje PVA stuha. To vtáhnu do přepůlených boileje. Na konci se vytvoří velká smyčka, kterou trochu rozšířím. Háček jednoduše zavěsím a přepůlené boilies přitáhnu těsně k háčku, aby určitě nespadly. Krmítko naplním chutnými peletami a můžeš hned nahazovat. Netřeba šanovat. Třeba jim připravit pořádně velkou kouli. To vypadá úplná koncová montáž pro kapitální ryby. Podívej, záběr. Další kapr. Vítr se naštěstí zmírnil. Ráno foukal mnohem silnější, i vlny byly větší. Nyní se všechno uklidnilo. Jsem docela rád, protože takto nemusím bojovat s udržením rovnováhy při zdolávání. Nemusím se bát, že spadnu do vody. Je velmi zajímavé, že když zjistíme, kde se pobývají ryby, můžeme je chytat i přes den stejnou intenzitou jako brzy ráno, pozdě odpoledne nebo v noci. Hezký kapr s hlavou jako bík. Ještě, že je stále připraven větší podběrák. To je ono. I on si zaslouží větší síťku. I v podběráku bojuje dál. Nádherná ryba. Mezitím, jen klid. Tak proto třeba používat podložku. Háček mu mezitím vypadl z úst, ale to vůbec nevadí. Nevypadl. Podívejte se. Háček nevypadl, ale kapr ho vyrovnal a zlomil. Gábor, nechci podceňovat tvého kapra, chyceného na boilies, ale tenhle je určitě větší. Tento váží podle mě tak 8-10 kg. Je to pěkný, hrubý, jak si řekl, zavalitý kapr. Překrásný. Není sice tak štíhlý, ale spíše zavalitý a silný s krátkým ocasem. Koncová montáž je naštěstí tak připravena, že koncový návazec lze snadno a rychle vyměnit, byť i po takovém nepříjemném incidentu. Musím uznat, že jsem měl štěstí. Háček se sice zlomil, ale rybu jsem vytáhl. Odvěsím koncový návazec se zlomeným háčkem. Návnada však zůstává. Na takovou gumovou kukuřici můžeme chytit třeba i několik set ryb, pokud ji nestratíme. Má velmi intenzivní a silnou mangovou aroma. Ryby ji zbožňují. Tato návnada se osvědčila hlavně na divokých vodách. Chytil jsem na ní krásné kapry, ať už na Dunaji, Tise, jezeře Tisa nebo na Balatonu. Nový návazec zavěsím do rychloupínacího obratilka Method Feeder. Nakonec navleču návnadu a můžu nahazovat. Pomocí silikonové bužírky nastavím optimální vzdálenost od háčku a hotovo. Krmítko naplním klasicky v dvou krocích.
Nejprve jsem natiskl pořádně velký kopeček. Potom naberu jen trochu krmiva, vložím návnadu a takto opět zatlačím krmítko. Můžu nahazovat. To výbava byla dobrou volbou pro tento těžký terén. Delší a silnější pruty. Ryby se jimi lépe ovládají. I terén je náročný. Není to klasické bahnisté místo, ale nejsou to ani klasické malé balatonské kapry. Naše návnady chutnají krásným, svalnatým kaprem. Díky. Uděláme rychlou fotku, pak hned pustím tohoto krasavce. Nedokážu se nasytit pohledem na tyto krásné štíhlé balatonské kapry. Děkuji pěkně za tento zážitek. Gábor, ryba ti bere prut? Neříkali si, abychom je položili na ručník? Naštěstí i člun signalizuje záběr výborně. Ano. Nepřesunuli jsme se z tohoto místa schválně, abychom mohli udělat další rozhovor, ale i tak se nám podařilo chytit rybu. Další krásný kapr z Balatonu. Těžko se víme nasytit krásou těchto ryb a těžko dokážeme ukončit tento den. Vždyť neustále máme záběry. Jenže mezitím už na nás neúprosně peče slunce, nyní jsou již skutečné letní podmínky. Ryby se však nadále krmí. Nyní je již zcela jednoznačné, sice již po třetí rybě bylo zřejmé, na kterou krmnou směs. Reagují ryby nejlépe při této teplotě vody. Nyní, když se voda Balatonu trochu ochladila na 22-23 stupňů Celsia, připravil jsem dvě krmné směsi. Jedna je čistě na kukuřičné bázi, druhá je velmi silně rybí. To je směsí 2 kg Big River Starý kapr a 1 kg Champion Corn. Většinou funguje velmi dobře na divokých vodách, když na lov kapru třeba použít kukuřičné krmivo, které je zároveň vydatné a obsahuje těžké kousky. Tuto směs jsme zkoušeli vícekrát. Dnes nám však přinesli jen jedna nebo dvou kaprů. Druhá směs je mimořádně jednoduchá. Základem jsou jednoznačně těžké pelety. Jedná se o letní verzi směsi 4S Method Pellet Mix. Zamíchal jsem 5 balení, protože jsem věděl, že budeme chytat 2 a zamíchané množství by mělo stačit na celý den. Tomu jsem přimíchal 1 balení krmiva Blende X2 in 1 Triple X. Mimořádně příjemnou chuť a aroma však dodává extrakt specie aditiv kořeněná červená játra. To aditivum jsem průběžně přiléval, když pelety časem vyšly, a tak jsem ho dávkoval, abych dosáhl. Ještě intenzivnější, ještě příjemnější chuť a aroma. Ani nevím, k čemu bych ji mohl přirovnat. Jedno je však jisté. Kapři na ní skočili jako vosy na med. Co jsi na to řekl, Gábore? Turistický salám. Velice milé. Ohodnotil moji směs jako turistický salám. V podstatě je tam játra, paprika. Opravdu mě napadl salám, když jsem tu směs poprvé ovonil. Chtěl bych vám prozradit užitečný tip, který určitě zvyšuje účinnost této metody. Dříve jsem už prozradil, že čas od času dodatečně přilijeme na krmivo extrakt specie aditiv kořeněná červená játra. Velmi dobře lepí a krmivu dodává velmi intenzivní chuť a aroma. Netřeba se leknout toho, že se to slepí do takové guče. Dokonce zkušenosti potvrzují, že čím více se peletová směs lepí, tím větší je její účinnost. Hned vám ukážu, co se stane, když ji naplním do krmítka. Balaton je velká vodní plocha. Ora neustále proudí. Kdyby se obsah krmítka vysypal při hladině nebo během klesání ve vodě, je téměř jisté, že bychom ryby nedokázali koncentrovat a přilákat ke krmítku. Pokud chceme, aby se návnada uvolnila co nejrychleji, tak ji vložme do horní vrstvy.
Takhle nemusíme čekat na to, aby návnada konečně vyčnívala z pelet. Ryby ji tedy najdou jak a nasají jako první, přičemž pomalu odpadávají pelety zaručeně zůstanou kolem krmítka. To bude velká ryba. Nyní mi jde držet palce, aby nevplula mezi kameny. Když navineš ještě 10 metrů, tak se zachránil od kamenů. Dosud se držela masivní, teď plave směrem k nám. To je ono. Myslím, že i tento kapr váží přes 6 kg. Chtěli bychom chytit i větší kapry. Dali jsme už takového na háčku, dokonce jsme ho ukázali na kameru, ale člověk vždy chce chytit větší a větší. Zdá se však, že touto technikou, tímto krátkým vyhledáváním je obtížné vyselektovat větší ryby. Boilies jsou neustále nahozené, ale celý den nám přinesli jen jednu jedinou rybu. Pruty, navijáky a koncové montáže, které jsem sestavil, byly naštěstí dokonalou volbou pro lov těchto ryb. Odvedli skvělou práci i na tomto těžkém terénu a dopomohli nás k takovým krásným rybám. Na Prutmaster 395RX s vrací zátěží 100-300 gramů jsem namontoval naviják Big River LC s velikosti 60. Na cívkách byl navinut 0,30 resepe. 0,35 mm kmenový vlasec Big River Mainline se splétanou šokovou šňurou. To sestava výborně odolala i drsnému terénu plnému záseku emlžů. Naštěstí jsem nestratil ani jednu koncovou montáž. Koncový návazec s háčkem však mohl být jakkoliv hrubý, ostré emlže je vícekrát prořízly. Dnes jsme zkoušeli 3 různé koncové montáže a vítězem dnešního dne se stala metod montáž, které základem je 55 gramové krmítko metod Feeder Dart Pro XL s malými křídly. Obrovskou výhodou tohoto metod krmítka je, že na cílové místo dokáže dopravit velmi velké množství krmiva. Zvládne minimálně stejnou, ale i dvojnásobnou hmotnost, tedy 100 gramů krmiva. V obrovské guči tak, že krmivo nevypadne, což má při lovu ryb na Balatonu klíčový význam. Ještě jsou jen 16 hodin, ale vypadá to tak, že na dnes musíme končit, protože zapnuli první stupeň výstrahy. Vítr fouká opět silnější, ale teď ze severu. Je téměř jisté, že zanedlouho zapnou i druhý stupeň výstrahy, ale ten bychom už nechtěli počkat na vodě. Musíme se co nejrychlejší přesunout do bezpečného přístavu. Existuje totiž jedna jediná důležitější věc, jako rybaření, a tou je lidský život. Kdybych chtěl v krátkosti shrnout dnešní den, můžu klidně říci, že jsme spolu s Gáborem přežili fantastický rybářský den. Děkuji ti za doprovod, děkuji za pomoc. Myslím, že jsme oba bohatší o fantastické zážitky a nové zkušenosti. Přesně tak.
Já ti velmi pěkně děkuji za dnešní rybaření. Zdolávání balatonských kaprů těmito nádhernými pruty byl obrovský zážitek a nové zkušenosti určitě zužitkujeme v budoucnosti. Myslím, že na konci dne jsme dostali odpověď na všechny otevřené otázky, jak ohledně Balatonu, tak ohledně lovu ryb. Kdybych teď sedal do člunu, vzal bych s sebou jen tolik krmiv a aditiv. Pout belíku peletové směsi, dva druhy návnat, pryžovou kukuřici s mangovou příchutí a pelety Legend Pelit Wafter sladký ananas. K ochucení peletové směsi bych potřeboval extrakt speciality kořeněná červená játra. A nejúčinnější metod feeder montáž s 55-gramovým fédrovým krmítkem Dart Pro XL. Produkty naleznete na federmethod.cz. Dále nezapomeňte přihlásit se k odběru videa na náš YouTube kanál. Přihlásit k odběru newsletteru na našem webu federmethod.cz. Sledovat nás na našem Instagramu, kde nás sleduje již více než 31 000 lidí. Na naší facebookové stránce. A na našem úplně novém kanálu TikTok. Všechny odkazy na naše webové stránky a sociální média jsou níže.